Počkej, ještě než začne video, chtěl bych jenom upozornit, že jsem si založil právě nový Instagram Scooby Pyro, takže pokud mě chceš sledovat, tak určitě jdi, protože tam bude hodně soutěží, bonusového obsahu a hodně dalšího, takže určitě odkaz v popisku, jdi mi dát follow, díky moc. OK, takže vítejte na kanále Scooby Pyro, no a v dnešním extrémním videu si odpálíme tady ten PC setup. Máme tady klávesnice, máme tady reproduktor a máme tady ten Lenovo počítač, který si nakonec odpálíme petardou Monster 50. Myslím si, že v dnešním videu bude opravdu šílené, nebudeme to zdržovat a jdeme na to. Ještě než na to půjdeme, tak bych chtěl poděkovat všem členům, kteří jsou tady napsaní, děkuju vám moc. Samozřejmě díky sponzorovi Maxovi 100, plus samozřejmě všechny petardy, kromě F4, na tu se Pyrolandia nespecializuje, tak najdete právě na stránce pyrolandia.cz. Takže jo, jdeme si asi ukázat, čím si ten klávesnice a reprák odpálíme a pak to půjdeme odpálit. Tak jako z menších petard, tak tady máme tady ty Doom Boom Piráty, máme tady Doom Boom Silver, nějaké čmeláky, dymovničky, nějakou dětskou pyrotechniku, tady máme Dragon X, máme tady dost dětské pyrotechniky, máme tady Explosive 1, bouchací koberečky, nějaké labomby, Doom Boom P1, to hodně doporučuji jakýmkoliv Slovákům, protože vím, že pyrotechnika tam je zakázaná, ale P1 dovolená, takže určitě doporučuji tady ty Doom Boomky, najdete na Pyrolandii, je to vlastně stejné jako Doom Boom 120, když píšou, že tam to je trochu méně, protože je mi to úplně stejné, to si v dnešním videu porovnáme. Máme tady nějaké Vipery, máme tady moji strašně oblíbenou Boom Boom, tu starou výrobu ještě od tady. Máme tady Doom Boom BKF2 Silver Single Shot, který vystřelíme do kompu. Máme tady Piráty, to nesmí chybět v žádném pyrovidu. Máme tady Small Silver Crackers, to jsou novinky, co mě asi nejvíc překvapily, Killer Bulldog, máme tady petardu Achtung 5 a samozřejmě petardu Monster 50, kterou si odpalíme nakonec tady ten počítač. Máme tady i nějaké Monster 8, Doom Boom 5G, máme tady toho hodně a takhle z intra, z začátku to asi stačí. A první, tak půjde na řadu tady ten reprák, takže jdeme na to. Tak a začneme reprákem, ta petarda asi, máme tady teda Doom Boom Piráta, on asi se nikam narvat dát nepůjde, ale můžeme ho nechat tady takhle na ležáka. Absolutně nic se nestalo, takže si tady dáme takhle petardu Viper 1. No, přesně tohle jsme chtěli. Máme tady krásnou díru, jakože, to je díra. A do ní můžeme rovnou hodit, dymovničku, kolega mi určitě podrží dymovničku. A hodíme dovnitř dymovničku. Takové lehké odreagování. A rovnou tam můžeme dát Doom Boom. No. A máme po repráku, ty vole. A všude totální border, takže než budeme pokračovat, tak to uklidíme a přejdeme na klávesnice. Tak, reproduktor jsme tady uklidili rozsáčku, vidíte, krásně uklizeno, tak byste to měli dělat i vy, pokud odpalujete. No a teď tady máme klávesnici, kterou si rovnou odpalíme petardou Doom Boom 120. Jdeme na to. Tak jak jsem se celá čekal, jenom takhle vyhodilo písmenka, to je, sice je to starší klávesnice, ale na to, že je starší, tak jako ty věci předtím byly teda bytelnější, protože já vám tady ukážu, jak tady máme tu jednu starší klávesnici a pak tu novější, tak tam mi přijde strašně jakože cheap, ale tady to je prostě solidní kus plastu. La bomba, to je ta nová la bomba, to je celkem sračka, tady ta petarda. Nebo jakože ne sračka, ona je prostě jenom slabší a celkem drahá. Kdyby byla za takových 50 korun, tak jako řeknu, že to je v pohodě, ale jinak je to drahé. Další Doom Boom Silver. Moc hezká rána. Pak tady máme točítko. Jo, možná bych to tak třeba postavíme. Viper. Tady to bych asi už dal pod klávesnici. Up. Tak to bylo nic moc, to jsem čekal něco lepšího.
No, tak se vrátíme teda ještě k dětské pyrotechnice. To tady mám Dragon X, to je teď novinka na Pyrolandii, respektive ono už se to prodávalo x let zpátky a teď se to doskladnilo, jsou to ty staré pořádné Dragon X. To jsem říkal, že uděláme porovnání mezi Meteoritem a Dragonek. Takže já najdu Meteorit, protože jsem slíbil, že vám to porovnám v nějakém videu, že mi přijde ten Dragonek určitě lepší. Máme tady Dragonek a už jenom když se na to podíváme, to je Meteorit, to modré, a to růžové Dragonek, kde vidět, že Dragonek má více slože a určitě za mě lepší. Takže Dragonek. Jo, praskalo to dlouho, hezky. Teď Meteorit. Teď byl lepší Meteorit teda, ale Dragonek určitě doporučuji, dáme si sluníčko z těch zbylých asi. Chytli všechny podle mě. Tak jako další tady máme petardu Killer Bulldog, 2 gramy. A šup. Ty vole. Tady už nám hezky vyletěla, ale fakt, ona se drží ta klávesnice. Drží se hezky, takže dost kvalita teda za mě. Tak jako poslední si pod klávesnici dáme starou Boom Boom od Tary, takže jdeme na to. Jsem dal moc tak. Tak a šup. 1,5 gramu poctivých. Jo, vidíme. Ty staré jsou fakt super, ty nové nedoporučuju. Poctivých. Takhle máme klávesnici. No a teď už asi nebudeme odpalovat všechny 3, vezmeme tady ty další 2 a dáme si mezi ně něco silného, takže jdeme na to. Takže rovnou to nebudeme zdržovat, máme tady petardu Monster 8 a mezi tím takhle 3 klávesnice, takže nebudeme zdržovat, jdeme na to. Ty vole. Ty vole, těch písmenek. Tu budeme uklízet hodinu, hej. Tady ta úplně celá odpísmenkovaná. A ty další zbylé 2, ty se vlastně, no, ty se jenom tak proletěly, s těma nic není. Tak a jakož to nic moc neudělal, tak tady máme petardu Achtung 5G, za mě. Je to úplně samé jak Megatron. A Black Death a všechny tady ty petardy a Zombum asi taky, ten jsem ještě neměl. Takže až ho testujeme, tak vám řeknu, ale jak vidíte, super petarda. To mi přišlo hlasitější možná i jak ta 8G, ale s klávesnicama opět. Ty, aha, pozor. Takže asi tak ke klávesnicím. Tak a už tady máme náš počítač trošku zašpiněný, a to nevadí a rovnou si to začneme tady tím bouchacím koberečkem. Klásku mám pocit. Tak to nebyl test počítače, ale i telefonu. Ten je jako vždycky v naprostém pořádku a počítač překvapivě taky. Jako další se na počítač dáme opět Boom Boom starou výrobu tady takhle mezi to držátko. Třeba ho to ujebe. Každopádně jsem rád konečně za to, že mám jinou lepší kameru, protože si myslím, že ty záběry jsou lepší než minule. Minulá kamera, by the way, na kterou jsem točil videa, byla tady ten telefon. Teď už je to lepší, teď už je to ve 4K a koukejte na to, už to tady máme normálně trochu oddělené. Možná ten předek se nám povede, to bylo fajn, když se nám předek povedl oddělit, protože pak bychom tam
mohli bychom tam dát jednodušší ten Monster 50, takže zkusíme, počkej, zkus to otevřít, jak kdyby. Počkej. No, super, dobrá práce. Tak, snad se nám to povede takto chirurgicky oddělit. Ty vole, rána jak zděla, ale ani se to nepohlo. Tak a jako další tady máme Killer Bulldog, 2 gramy, takže zkusíme. No dobrý, jako vidíme. Tak už to hoří hezky. Ty krávo. Tohle jsem nečekal, hezky nám to tady. A fakt, ono se nám to podaří urvat, ještě jednu. A normálně to otevřeme. Počkej, co máš? Máš tady, kolega tady má Doom Boom Big F2 Silver. To si myslím, že se s tím upřímně nic moc nestává, můžeme to zkusit. Možná teď Doom Boom Big F2 Silver, jak překvapí, jak víte z testu, tak je to slabší, ale stejně moje hodně oblíbená petarda. Ale myslím si, že asi nic neudělá. Ty jo, ale jo. Ty vole, pozor. Dobře, tak jsem to trošku neodhadl. Ano, nám to otevřel počítač. Akorát já jsem tady myslel, že tady nebude žádný. Co to tady máme? Máme tady nějaký kus, co to je kov? Co nám to takhle odděluje, co jsem nevěděl, že tady bude. A my potřebujeme nějak dostat ty petardy dovnitř, že jo? Takže tady tu část dáme pryč. No a rovnou začneme asi devastovat tuhle část. Tak, to půjde, že jo? No jasný, to stačí takhle. Co tam? Jo. Tak, má tady Viper 1 takhle, v takové mezírce od počítače. Jestli nám zapalovač neskonal. Neskonal, dobrý. Tak a už tady máme najednou díru větší. Když se nám povedlo, hele, tam možná zapadlo, ne? I za mě jako silná petarda, ale stejná jak většina ostatních. To bylo zajímavé, už konečně. Už bylo zajímavější a hezky nám to napuklo. Já si myslím, že když jsme tam dali nějakou silnou petardu, tak to otevřeme. Tak, teď jsme měli Big Silver Cracker, teď jdeme na Small Silver Cracker. Tady to je za mě 100krát lepší, 10 kusů za 24 korun. To je paráda, jo. A rána super. Tak, jako další tady máme koberec, takže jdeme na bouchací koberec, už to hoří. Tak, a uvidíme. To se asi nic moc nestane, ale bude takovou show. Tyjo, rány 3krát větší najednou, když je to vevnitř. Tak a teď nás kolegou napadlo, že tady do tohohle počítače si dáme single shot Doom Boom Simply the Best. Přece je to best, takže mi to mělo udělat parádu, takže ho takhle hezky napěcháme dovnitř. No uvidíme, co se stane, jdeme na to. Ty krávo. Ty krávo. Normálně nám poprvé ten počítač nadskočil a ten je, ty vole, to asi nepůjde vidět na tom videu, ale on je úplně napuchlý ten počítač. Úplně šíleně. To se půjde možná už oddělat i tady tahle část. Ne, ještě nepůjde. Tak tady dáme 5G, aby jsme to otevřeli ještě víc a pak už si tam dáme 50. Takže jdeme na to, snad se nám povede otevřít počítač petardou Doom Boom 5G, takže takhle hezky napěchujeme dovnitř a jdeme na to. Doom Boom 5G. Ty vole, no jasně, že to otevřelo, jak krásně. Haha, tohle bylo husté. Tady máme jeden díl a takhle máme otevřený počítač, no ale tady se mi ještě nabízí, než bychom to všechno odpálili, možnost dát tam ještě něco. Takže si tady dáme ještě něco málo. Takže máme tady petardu Grom 2. To je fakt super petarda. Jo, až nám tam z toho dovnitř spadl ten telefon.
jako další Viper 1 černý z počítače. A jako další Doom Boom Pirátem, tak na odlehčenou. Tak jako další Killer Bulldog 2 gramy, to už je pořádná rána. Ty krávo. Takže nám to počítač zhodilo a ta elektronika vevnitř jejda, to už je fakt úplně kaput. Takže nebudem to zdržovat, jdeme si tam dát Monster 50. OK, dámy a pánové, velký moment, očekávaný, máme tady petardu Monster 50, takže na to, takhle to proštěrkáme, pořádně je to kategorie F4, tady položíme počítač, hodíme ho takhle na Monster 50, tady máme takhle krásně knot a jdeme na to. Hřebne, jdeme na to, petarda Monster 50, nám to hoří, kamera jede. Ještě dál půjdu radši, tohle je určitě nebezpečné, takže to nezkoušejte doma, jdeme na to. Ty krávo. Ty krávo. To bylo fakt jenom zadunění extrémní. A s počítačem s tím se můžeme rozloučit. Ty vole. Jak vypadá odpalovací spot, tady byla 50. Vidíme papírek. Monster 50. A tady máme všude v okruhu desítek metrů máme bordel a kousky. A tady ten velký kus tady rovnou vidím. To máme takhle zohly zdevastovaný. To je ta vlastně case počítače. Takže jo, já doufám, že se vám video líbilo. A pokud do 24 hodin na tady tom videu dáte 250 lajků, tak dáme zase příště taky nějaké odpal elektroniky. Doufám, že se vám video líbilo, my to dáme uklidit, mějte se krásně a ahoj. Tak takhle ještě po konci videa, ať víte, všechno jsme uklidili. Ještě tady zkusím vyzbírat nějaké ty malé kousky a kousky klávesnice, a tady máme CEP-kom. A tady takhle máme zbytek všeho takhle hezky v pytli. Tyhle, no, má to tak 20 kg. No my to dáme ještě vyzbírat, doufám, že se vám teda video líbilo a sbírejte po sobě bordel.